Dobrý den, vítám diváky YouTube kanálu a nově i posluchače podcastu. Dnes přijal mé pozvání chovatel papoušků, zoolog a bývalý pracovník Loroparku na Tenerife, Luboš Tomiška. Ahoj. Ahoj Tomáši, čau. Zeptám se tě, jak ses vůbec k chovatelství dostal? Tak mě, když byly 4 roky, tak si naši otevřeli z Verimex v České Lípě, kde jsem potom trávil většinu svého dětství a kde jsem vlastně poprvé přišel do kontaktu s exotickými zvířaty. Vzpomínám si, že to pro mě byly vždycky druhé Vánoce, když na krám dorazila nová varka zvířat a mohl jsem pozorovat, jaké nové druhy, nejenom papoušků, ale třeba i plazů a rybiček prostě máme. No a potom později, když mi bylo 7 let, tak jsme se přestěhovali do rodinného domku a tam jsem dostal za vysvědčení z první třídy 3 páry andulek, takže jsme pro ně s taťkou postavili na zahradě takový větší voliéry. No a tak to vlastně všechno začalo s těmi andulkami. Mhm. Jak se tvůj chov posouval dál? Jak vypadal předtím, než jsi odletěl na Tenerife? Tak pokud teda budu pokračovat po těch andulkách, tak měl jsem vlastně takové ty běžné druhy, jako jsou agapornisové, rozely, ale dělal jsem to spíš okrajově jako nějaký svůj prostě menší koníček, vedlejší činnost. Myslím, že se to pak zlomilo, když mi bylo asi nějakých 14 let zhruba. To jsme s taťkou opět postavili u nás na zahradě takový zděný domek, kam už jsem si pořídil trošku vzácnější druhy australských papoušků. Pamatuju si, že se jednalo o papoušky žlutoramené a papoušky rudobřiché. No a pak o 2 nebo 3 roky později, tak jsem vlastně začal s lory. Pořídil jsem si první pár, ten zděný domeček, tak ten jsme museli zateplit, abych to mohl v zimě topit. No a ty loriové, tak těm jsem se vlastně věnoval až do mých 25 let, kdy jsem dostal nabídku práce právě z Loroparku a doteďka můžu říct, že ty loriové jsou moje nejoblíbenější skupina papoušků. Rád bych se k ní opět vrátil, ale právě v těch 25 lety, předtím než jsem se na to Tenerife odstěhoval, tak jsem ten chov zrušil. A teď vlastně po tom, co jsem se vrátil z Tenerife, tak bych si zase rád nějaké voliéry vybudoval v letošním roce. Než jsi odjel a vlastně kromě vlastního chovu měl jsi nějaké zkušenosti ještě z jiného ptačího oboru nebo nějakou školu? Jak ses tam dostal? Tak, já mám vystudované gymnázium a po gymnáziu jsem teda absolvoval magisterské studium na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Konkrétně se jednalo teda o bakalářský obor obecná biologie a potom magisterský obor terestrická ekologie se zaměřením na zoologii. A v rámci toho svého studia jsem se také věnoval celkem podrobně tématu teorii vychýleného poměru pohlaví u ptáků, což v podstatě znamená to, že podle některých jsou ptáci schopní vlastně mít víc nebo míň samců a samic u mláďat podle okolních podmínek. To znamená, že za některých podmínek se jim vyplatí, aby ten poměr pohlaví byl vychýlený na jednu stranu a zase za jiných podmínek, aby byl vychýlený na druhou. No a za tímhletím účelem já jsem si postavil u nás doma ve sklepě, jsem obsadil jednu místnost rodičům a vybudoval jsem si tam takový experimentální chov zebřiček, asi 30 párů a právě jsem tam v rámci své diplomové práce na nich testoval různé hypotézy. Takže to je nějaké to moje, jako, co se týče toho odborného zaměření, asi tak. Mhm. A jak se vůbec stalo, že ses potom dostal do Loroparku, největší kolekce papoušků na světě? Tak to vlastně začalo
když já jsem byl v roce 2015 na jedné ornitologické konferenci v Austrálii, tak jsem se tam potkal s Juanem Cornechem, což byl tehdejší kurátor ptáků v Loroparku. Dokonce jsme spolu spali na stejném hotelu, takže jsme se spřátelili. No a v té době já jsem se ho právě ptal, jaké jsou vůbec možnosti práce v Loroparku a jestli někoho schánějí. On mi říkal, že zrovna nikoho neschánějí, ale že se ta situace může změnit a že by mi dal, když tak vědět. No a vlastně za necelý rok se mi ozval s tím, že on sám z toho Loroparku odchází a že vedení zoologické zahrady schání nový tým kurátora, jeho zástupce a ještě nějakých dalších lidí. No, takže já jsem si poslal životopis do Loroparku a k tomu ještě, já se znám delší dobu s Tony Silvou, což je takový známý chovatel papoušků, taky pracoval jako kurátor dříve v Loroparku, ale už někdy před více než 20 lety. A požádal jsem ho o to, aby mi napsal doporučení. Takže on to doporučení napsal, poslal ho také vedení, no a potom oni mě teda oznámili, že mě zařadili do výběrového řízení s tím, že to výběrové řízení mělo 2 kola. Nejdřív jsem ho absolvoval přes Skype s ředitelkou personálního oddělení. Byl tam tenkrát ještě vědecký ředitel nadace Loropark Foundation David Walk a zoologický ředitel Wolfgang Rades. No a po tom prvním kole se mě ozvali teda, že postupuji do druhého kola, kam jsem tedy dorazil osobně na druhé kolo pohovoru a pak asi po měsíci mě teda dali vědět, jako, že mě berou. A tak jsem tam začal. Uh-huh. A co jsi musel potom zařídit, aby si tam mohl pracovat takhle v zahraničí? No, tak jsou to takové ty běžné věci. Musel jsem se tady v Česku odhlásit ze zdravotního a sociálního pojištění, k tomu samému se přihlásit na Tenerife ve Španělsku, musel jsem si zřídit bankovní účet, musel jsem si zařídit rezidenci, tak abych tam měl trvalé bydliště, podepsat pracovní smlouvu, vyřídit si bydlení, internet, takové ty klasické organizační věci. Mm-hmm. Než se stal tím, protože ty se stal zástupcem kurátorky, musel jsi projít nějaký kolečko, třeba ošetřovatelství u těch ptáků, než tě tam vzali? Měl jsi nějakou lhůtu, nějakou zkušební dobu? Tak já jsem tam vlastně nastoupil jako na pozici asistenta kurátora ptáků. V rámci celých těch 5 let, co jsem tam byl, tak jsem pracoval jenom na oddělení ptáků. Ale samozřejmě v rámci té činnosti je vždycky potřeba tu práci koordinovat také s ostatními odděleními. To znamená, když se třeba, já nevím, dovezlo nějaká zásilka krmení nebo materiálu, tak jsme se museli domluvit s těmi ostatními odděleními, kdo to přiveze, kam se to přiveze, jak se to přiveze a tak dále. Takže takovéhle provozní věci se tam řešily napříč odděleními, ale co se týče té chovatelské činnosti, tak té jsem se věnoval jenom na našem oddělení. No a právě potom vlastně v pozdější nějaké etapě jsem začal z toho vlastně asistenta kurátora ptáků. Jsem byl de facto zástupce kurátora a tam jsem v téhle pozici jsem tam de facto jako i skončil. Mm-hmm. Co obnáší práce kurátora, případně zástupce kurátora, jak se jakoby liší jejich náplň pracovní? Tak my jsme měli pracovní náplň společnou a dost se nám to překrývalo. Seděli jsme teda s mojí nadřízenou Marcí Weinzettel, která je z Brazílie, tak jsme seděli ve stejné kanceláři a měli jsme ve 2 lidech na starosti management našeho celého oddělení, které čítá zhruba 40 zaměstnanců a stará se o víc než 4 000 ptáků, především papoušků. No a je rozděleno především do 3 sektorů, což je chovné centrum La Vera, tam je umístěna drtivá většina papoušků, měli jsme tam také kanceláře a byla tam i většina zaměstnanců. Potom to byla exibiční část zoologické zahrady Loropark, což jsou prostě ty voliéry, které návštěvník vidí, když tam přijde, tak ty jsme měli na starost.
A potom Baby Station, což je místo, kde se uměle odchovávají mláďata papoušků. Takže se jednalo o 3 tyto sektory. A co se týče té samotné náplně práce, tak hlavně to byl, že jo, provoz toho oddělení, to znamená dohlížení na práci ošetřovatelů, jejich koordinace, objednávky, krmení různých materiálů, zajišťování údržby. Velkou porci času mi zabralo, to byla jedna z věcí, které jsem měl na starosti, tak zajišťování dovozu a vývozu ptáků. My jsme posílali každý 1 až 2 týdny vlastně zásilky z ptáky do celého světa, v rámci Evropy, ale i mimo Evropskou unii. A to samozřejmě obnáší to, že je potřeba na to připravit nějaké bedny, je potřeba ty ptáky zkontrolovat, jestli jsou v dobrém zdravotním stavu, dělat jim různá vyšetření, vyřídit všechnu byrokracii, co je zatím, papírování a tak dále. No a potom, co se týče takové té chovatelské části, tak ve spolupráci s vedoucími ošetřovateli, kteří tam byli 3 a pracovali tam už strašně dlouhá léta, tak jsme měli na starosti, museli jsme kontrolovat samozřejmě budky, museli jsme sestavovat nové páry, kroužkovat mláďata, pravidelně ty ptáky kontrolovat, prostě dělat tam kolečka, jestli ty ptáci jsou v pořádku. Museli jsme vést databázi těch chovaných ptáků, že ono 4000 ptáků, každý má nějaký kroužek, nějaký čip, nějaké datum vylíhnutí a tak dále. Takže tyhle údaje jsme museli všechny zaznamenávat. No, takže bylo toho dost a bylo to hodně pestré, jo, od všeho trochu. Nebylo to jenom nějaké, že bych tam třeba krmil 1 klec s papouškami. To byla to hodně taková rozličná práce. Mm-hmm. Jakým jazykem se tam mluví a měl jsi s tím problémy? Ze začátku to pro mě byla velká změna, protože já jsem španělsky neuměl, nebo měl jsem říct tak hola, Coca-Cola, tak maximálně. No, ale vlastně tím, že to tam do toho člověka jako jde ze všech stran každý den ten jazyk, tak během pár měsíců jsem byl schopný se domluvit celkem plynulé a myslím si, že by to zvládnul jako úplně každý, zase to nebyla taková věda. Ona přeci jenom ta španělština není tak složitý jazyk, jako třeba některé další, jako třeba čeština, že jo, nebo nějaká mandarinština. Takže postupem času jsem se na to zvykl a bylo to čím dál lepší a v té pozdější fázi, třeba po 2 letech, už mi to žádný problém nedělalo. Jinak v Loroparku se mluví v zásadě jen španělsky, jinými jazyky, tedy anglicky a německy se tam mluví víceméně s návštěvami nebo s klienty. Mm-hmm. A angličtinu jsi měl typu na vysoký úrovni, když jsi tam vedl ty rozhovory a tak? Angličtinu jsem samozřejmě, když jsem tam začal a vlastně ty pohovory přijímací, tak ty byly v angličtině a anglicky jsem jako se domluvil dobře, no. Mm-hmm. Jaký bys řekl, že je největší rozdíl v chovu u nás v České republice a na Tenerife? No tak určitě mě napadá v první řadě klima, a rozdělil bych to asi na 2 skupiny těch zvířat. Jedna skupina papoušků, kteří jsou, že já nevím, třeba mě napadají Amazoniani, Arové, ti, co pocházejí z tropických oblastí, tak těm si myslím, že to klima na Tenerife vyhovuje, protože je prostě stabilní, nejsou tam velké výkyvy teplot a není tam zima velká. Takže tam si myslím, že pro ně ty podmínky k chovu jsou ideální. Na druhou stranu pak jsou ptáci, kteří hnízdí hodně sezóně, třeba australští papoušci a potřebují k tomu, aby začali hnízdit, tak nějaký výrazný stimul, to znamená třeba vydatné srážky náhle nebo náhlý výkyv teploty. Tím je ta Austrálie typická a to možná zase na tom Tenerife trošku chybí. Ti ptáci se tam taky odchovávali, dobře se tam odchovávali, ale třeba to české podnebí by jako pro ně bylo možná i lepší. No a pak jsou takový ty ptáci, co vyžadují vyloženě chladno, což jsou třeba keové, dnes to říká, tak ty jsme tam měli taky jsme odchovávali, ale samozřejmě třeba prostě jsme jim tam dováželi sníh a led z pingvinária,
kde se chovali tučňáci, tak aby aspoň měli malinkaté zpestření prostě v rámci toho subtropického klimatu. Mm-hmm. Co bys řekl, že se za tu dobu, co jsi tam byl, podařilo zlepšit a co třeba tě mrzí, že se nepodařilo posunout dál? No, tak my jsme se tam hodně věnovali, my jsme tam začali s tou Marsiou de facto od nuly, protože říkám, že došlo k obměně toho kurátorského týmu, takže například my hned, jak jsme tam přišli, tak jednu z prvních věcí, co jsme udělali a na které nám teda záleželo, bylo revidovat kompletně výživu všech papoušků v loroparku. Vytvořili jsme na to takový manuál pro ty ošetřovatele, kde na každé stránce bylo prostě název papouška, fotka a to, čím se má přesně krmit a v jakém množství. Takže to jsme tam zavedli a docela se to dařilo se nám to jako aplikovat i dobře do praxe. Já jsem měl konkrétně na starosti, nebo hodně jsem se věnoval tématu výživy loriů. To se nám tam taky podařilo celkem dobře jako dát dokupy a těm loriům to tam celkem svědčilo. Vlastně podařilo se nám odchovat i vlastně v těch dalších letech celkem velké množství mláďat od velkého množství druhů. No a samozřejmě, tak co se nám nepodařilo, tak ono těch papouščích druhů je, že jo, nějakých, jsme tam chovali 350 druhů po druhu, tak samozřejmě úplně všechny jako se nám odchovat nepodařilo a vždycky je tam nějaký prostor k tomu se zlepšovat. Zvláště takové ty druhy, co prostě v tom zajetí moc nejsou, nebo se ještě nedovezly, tak to samozřejmě by byla velká výzva je prostě v té kolekci mít a mít možnost je prostě pozorovat a odchovávat. Kromě chovu na Tenerife měl jsi i čas na návštěvu ostatních zařízení? Byl jsi zvaný třeba do zahraničí nebo tak? Příležitostně, jo, tak já jsem měl svoji normální dovolenou, 5 týdnů. V rámci té dovolené jsem se teda vždycky snažil jezdit do Čech, abych byl v kontaktu s rodinou a se známými, ale samozřejmě jsem tyhle cesty využil k tomu, abych navštívil tady nějaké chovatele v Čechách, po případě v Evropě, nebo jiné zoologické zahrady. Účastnil jsem se taky pár seminářů, takže dá se říct, že ano. Jaký je tvůj největší zážitek z loroparku? Tak, zážitek, no asi pro mě, já jsem takové to nejhezčí období a takové to, co bylo nejvíc jako nabité adrenalinem, tak byly ty začátky, právě když jsem jako neuměl moc španělsky a všechno to pro mě bylo nové a vlastně objevoval jsem, co v tom loroparku vůbec všechno jako za ty ptáky je. Takže když jsem tam začínal, tak to pro mě bylo jako velký dobrodružství. Navíc jsem měl možnost se potkat takhle z nenadání prostě s obrovskými jako odborníky v tom jejich oboru, takže s veterináři, že jo, s těmi ošetřovateli, kteří tam třeba v tom loroparku pracují už přes 30 let, takže těm papouškům jako rozumí velice dobře. Takže to pro mě byl asi největší zážitek a největší jako satisfakce z toho mého tam působení. A tím, že máš velký rozhled i v zahraničí, dokázal bys říct, jakou pověst mají čeští chovatelé? Tak já myslím, že obecně známo, že v Česku se provozuje chov zvířat na vysoké úrovni a teď nemluvím jenom o exotickém ptactvu, ale také o plazích, o rybičkách, o akvaristice. A myslím si, že jsem za to rád, protože člověk vidí vlastně de facto nějakého chovatele papoušků, v každé vesnici má někdo nějakou andulku, že jo, nějaký pár rozel. Takže opravdu je vidět, že tady už prostě ta kultura toho chovatelství je zakořeněná. A na druhou stranu, kromě těch, jako řekněme, běžných chovatelů, tak tady máme také špičkové chovatele, kteří prostě odchovávají velice raritní druhy, které se třeba jinde na světě ani jako odchovat nedaří. Takže řekl bych, že jsou považováni jako čeští chovatelé za úspěšní. Na druhou stranu je ten český svět chovatelů trošičku izolovaný, protože je tady ta jazyková bariéra, takže o některých těch úspěších se třeba ani v tom zahraničí neví.
A tohle je trošku škoda, ale tak prostě to patří k tomu. No. Mm-hmm. Setkával se z zahraničí s mladými kolektivy, nebo je to jak u nás, že ten průměrný věk stoupá? No, já si myslím, že to je všude, že průměrný věk stoupá. Na druhou stranu tím, že jako u nás ta chovatelská základna je docela široká, tak si myslím, že je pořád i celkem dost jako těch mladých chovatelů v porovnání se zahraničím. A takhle třeba konkrétně v tom Španělsku, tak tam ti mladí chovatelé, tak mně přišlo, že to jsou spíš mazlíčkáři než chovatelé. To jo, ale samozřejmě prostě patří to k dnešní době, že ten chov zvířat už není asi takové terno, jako prostě mít iPhonea nebo MacBooka. No. Mm-hmm. Jak to vidíš do budoucna? Nemáš v plánu založit malý loropark u nás v Čechách? No, tak do budoucna já jsem se vlastně teď od nového roku tak pracuji pro jedno německé nakladatelství, které jmenuje se teda Arndt Verlag, vydává časopis Papageien a Gefiedet Welt. To jsou tedy ornitologické časopisy, kromě toho vydává také některé knižní tituly. Takže teď se věnuju tomu a kromě toho dělám také poradenství pro zahraniční chovatele, teda především v chovu exotického ptactva. No a co se týče budování loroparku v Čechách, tak ono vždycky takový projekt by jako asi je potřeba, by to mělo hlavu a patu. Jako zní to hezky, mně by se to samozřejmě taky líbilo, akorát prostě tady nejsme na Tenerife, to klima tady, nedalo by se to tady asi provozovat plnohodnotně po celý rok. Je otázka, jak vůbec by bylo pro návštěvníky atraktivní koukat jenom prostě na papoušky, jestli ty návštěvníci třeba prostě nechtějí taky vidět slona, tygra, lva a tak dále. Ale co by mě třeba jako zajímalo a lákalo, tak by bylo mít nějaký soukromý chov papoušků, kde by se prostě rozmnožovaly vzácnější druhy a kde by se to ještě zkombinovalo i s ochranou přírody, tak to by mě třeba zajímalo, to mě přijde takový atraktivní téma. Mm-hmm. Ještě si nakousnul tu ochranu. Loropark se hodně angažuje v záchranných projektech. Máš nějakou představu i jakoby o ostatních institucích, jestli se taky angažují tolik jako třeba Loropark? Tak Loropark je v tomhle tím, že vlastně se tam nachází nejucelenější sbírka papoušků na celém světě a je to zoologická zahrada právě specializovaná na papoušky, která funguje, letos tomu už bude 50 let, tak je v tomhle opravdu špička, co se týče těch záchovných projektů, má prostě desítky projektů po celém světě, které financuje. A co se týče ostatních institucí, tak s nimi právě nadace spolupracuje, nebo jsou ještě ostatní organizace, které fungují i samostatně. No a daří se, jako se střídavými úspěchy, tak se daří i vypouštět, třeba navracet papoušky do volné přírody, například v Kostarice, to dělají s ary, zelenými ary, arakangami, Loropark Foundation, tak těm se to podařilo udělat s ary lírovými. Takže těch projektů je celkem dost, především jsou teda ve Střední a v Jižní Americe. Mm-hmm. No a na závěr bych se tě zeptal, tím, že jsi na Tenerife strávil spoustu času, co kromě Loroparku bys doporučil k navštívení? Co se týče Tenerife jako dovolenková destinace, tak to můžu doporučit vřele opravdu všem, protože je to je to pestrý ostrov, kde člověk může být jeden den na pláži, druhý den si může vyjít sopku, která má 3800 metrů nad mořem, třetí den se může jít podívat do vavřínových lesů, které připomínají teda deštný prales. Opravdu těch aktivit je tam nepřeberné množství a dobrá je taky místní kuchyně. Jsou tam místní restaurace, kterým se říká guachinche, a kde si člověk může dát
od těch místních takové tradiční jídla, co oni tam jedí, hlavně teda králíka, třeba s bramborami, grilované maso, různé tapas a tak dále. Mm-hmm. No já jsem tam byl jednou a chystám se tam a teď jsi mě ještě víc nalákal. Já moc krát děkuju, že jsi přijal mé pozvání udělat tenhle rozhovor a děkuju i divákům, i posluchačům a u dalšího dílu videa nebo podcastu nashledanou. Díky za pozvání. Nashledanou.